největší strom na světě. Není teda ani nejvyšší, ani já nevím, nejsilnější, ale je největší, jakože má ten průměr, nebo co to tam psali. Jmenuje se Sherman, ne? A velmi drsný, no. Jsme tady v těch lesích, kde jsou všude ty sekvoje a vypadá to hrozně epicky, no. A za chvilku přijde medvěd. Jo, no, chtěli bychom vidět medvěda, protože to tady chodí. A hrozně mě štve, že tady nemůžu běhat normálně, že jsou všude ploty. Když se tady prošel, ty opět normálně a nemůžu.